Já píšu nějaký dokument, jakože aby věděli, když najdou ty dva hostiče dole, aby věděli, že nahoře jsou další tři. Yep. Ježišimare. Teď ten, ty vás schválně si, jestli se budou myslet, že tam je fakt někdo to opravuje, ty vole. To mě bude zajímat. Přijdou pro ahoj, jak se ti bude? Habibi! Nějak tak to ale bude. Já to IDčko, jestli fakt najdu to IDčko, jak se z nich posen. Poprdele si to. Potom ovládnu ten kulomet a vezmu si ho. Prdele. No dobrý. Mám to tam, je tam napsaný prostě, že nahoře jsou další tři a že dostal nějaký další plány o útoku. No, to je pěkný, oni berou dvě. Oni berou obě, jo. Tak. No tak ale dobrý, jako aspoň nebouchnou v tom IDčku oba. Operu jedno. Aha, to je operu jedno. Jo, uděláme zda cest. Kde? Tady u nás. No spíš u nich tak. Tě tam nevidím. Teďka si tam spawn. Otoč si. Otoč. A ještě jednou jí spal. Ok. Já ji budu otočit. Mám ji. Já už ji budu ovládat. Aha, letíš mimo. No a dej waypoint na to jižní letiště úplně do. No dobrý toto, ne to. Ono, když z toho odejdu, tak ono to má takové, že to zastaví se na místě, tak já radši odletím, tam budeme vidět. By tam byl nějaký feeling. To by mohlo stačit. O, tak berou dvě. To je pěkně, já jim zvednu bránu. Ne, dobrý. No.
Jo, beru dvě. Ty mě zajímalo, kudy to vemu. Když se na to kouneš, tam je hrozně moc silnic. Taky jenom jedna vede. Nuru. Necháme jim volné pole působit. Jako vážně? Místo toho, aby Martinus a Luger ušel na misi, tak si jdou hrát Ghost Recon Wildlands. Kundy. To ani není dobrý. Jo no. A jsem ještě jako vykryplý, jsem si to koupil v předprodeji. No, jdeš jo. Vážně. Lituju tohle teďka. Není se. Hele, musíš to brát takhle, jeden den po Vánocích. A nebo slevou, že ještě žiju. To taky. Pojď se vám dačíst ten Discord. Je tak šup. No, hele, teďka jak vyjedou. Jedou? No, hele, já myslím, že přemýšlím teďka jak vyjedou. Já jako když nám ale tu síť nesmrtelnou, aby nespadla, tak to začne něco jako elektrická klec, začnou všude poskakovat a dopadne to blbě. Aha, oni byli mají věci. Asi. Aha. Co to kurva dělaj? Viděl jsi to teďka? Jo, brev, viděl, je docela dobře. No ale ne, brev začal na něj četat z toho, hej. Nastoupil k ním do auta, pak z něj vyskočil, ale šel zpátky do toho svýho. Je. Mysterion, Mysterion nemá gear. Ani frekvence pořádně. A dopadne blbě. Tak jako těch hajíček tam už není vůbec moc. Dohromady tak 30. Aspoň se domluvili s druhým autem. Jasný, my pojedeme první, nalaď se již tak 200 a pojď se ke mně do toho. Pojedu zedu s prvem. 200 jo, Majko, a ty máš carry kulomet, 7,62 ne? Ale 7,62, tak tam jsou i 5,56. Jako Jakuboj jsem hele taky psal. Cože? Jakuboj jsem taky psal, ten mi řekl, že hraje pre GTAčko, no. Jako prej, že jestli bych napsal dřív, tak možná jde. On prej později přijde. Ale jako postup jo, vyjeli s jedním autem. Já myslím, že to konečně přehodnotila a berou skary.
Jako čekal jsem, že aspoň ty dva týmy složí. Co to kurva? Když taky si to furt takhle vyhazuje, tak je nejlepší si jako vlíct do té roomky před tím, než jako se spustí plugin, protože pak ti to akorát jako akorát ti dá ten zvuk, že to prostě se aspoň světlo. No, já, jako, to je třeba, že se přetíží prostě ten TeamSpeak a takový, ale to se někdy tak děje mě. Teda od té doby, co jsem jako přiřadil na tu 64-bitovou, tak už se neděje, no. Kdy jedou? Teďka jsme měli poslat, jako já. Teďka jsme měli poslat do této střízku. Varování. Jak je taky ta pěkná kamera, když máš než jako na někoho klikneš, dáš Ctrl F, tak mu ti to jakoby na něj dá pevný bod a budeš kolem mě jezdit. A jo, jakoby lock kamery. No, přesně tak. Zajímavé, že se mi měde přes notebook napojit na Wi-Fi. A tady normálně funguje. HQ, zadatel, příjem. Data, tady HQ, příjem. Já mám nějaký civil ještě do týho vesnice rychle. Jo. The fuck hell you doing? Vojto, nemluvíš, jenom to pípa. Jo. Mám mluvit já. Data tady, HQ, příjem. HQ, zadatel, vyrážíme do města Nuru, příjem. HQ, rozumí, out. Dá si jim nějaký IDčko tady na cestu? Ne. Tak jim dáme, nebo se. Dáme jim menší IDčku. Mezi baráčky. Ale ne, tady bych nedával už. Ještě tady se ještě jako nedostali. A tak to je jedno. Tam v Afghánistánu se tě taky neptají, kam to dávají. Tam prostě třeba projížděli americký konvoj AOD týmu, tak projížděli úplně zónou nikoho a najednou narazili na IDčku. A to bylo ještě No Man's Land normálně, tam nikdo nebyl, bylo to safe, bylo to na jejich území. A ještě tam měli IDčko k tomu. Jsem si to dal? Co? Kam jsi dal to IDčko? Já jim to dal někam opodál. Tady už je ale to naše základna. Jedno. Oni to kladou, jak si jim zachce. Ty to když tak pod noviny, přímo na cestu. Mm-hmm. Kde jsou noviny? To jsou. Mám jí tam dát? Počkej. Já to nějak nevím. Ono, když jdeš do modulu, tam dáš spawn. Mines explosives. A dáš nahoře kategorii explosives, tak tam máš jako všechno.
Vypadá to, že vystupuju. Co je rádius? No co je rádius? Zmím. Když tak možný se sem stát. Potřebuji vyhodit ten barák do povětří. Jsem musel teďka nějaký roleplay. Takhle, vyhodíme barák do povětří. On tady přiběh to, k tomu officerovi. Mhm. Jo, jedou tudy. Tady mají, jakoby, tady je checkpoint bez lidí. Tak tam jde lidi. Máme tam omíky. Tak tam aspoň nahodí na ně svůj gear, jako. To nestihnu. Stihneš. Pojď. No si teďka jedou pomalu, pojď si dají bacha na jídlička. Hop. Já nemůžu dát ty. Nemůžu dát... Já jsem asi nepřítel. No. Na otáně gír svůj, jo. Počkej, dáme jako, že ten checkpoint někam odjel a tady bude vybouchlý auto. Jo. Je to někde poblíž té vesnice, já tam dám IDčku mezi to. Počkej, nějak, já tady dám offroad. Nevím proč, neslyším zvuky ze hry. Vidíš to? Tak to asi necháme takhle, nedávaj tam už radši ID-čko. Ono je tady hnedka dál, hnedka jedno. Já nejsem GameLogic, nebo já nemůžu prostě dávat... To? Co? Já nemůžu dávat Bluefall jednotky. Spawnovat. Jo, tak to si tak někdo děje, když tak já to budu spawnovat.
Ale koukej. Počkej, já tam dám jako stále. Maj tam IDčko. Kde? Oni ho viděli! IDčko, no. Kde máš IDčko? Kde máš ještě IDčko? Tady vzadu, za těma kuframa. Kýma kuframa? Teda ne, za těma krabicema. No, nevidím. To je účel. Tady je. Jak jsi měl? Ještě. Jo, tady. A tady je hnedka jeden ten IOD tým. Počkej, já už si ho vemu za kontrolu, vem si. Co mám vzít? Tady je IOD tým. Budem oba dva stejný. Remote control. Tak ty mě úplně... Jo, tak ty mě dojebali teda. Co to kurva je? Tak ty spustil rychlou palbu jako. Jako ty, já se prostě střihl, najednou mi to odpalilo dozadu. Jo no. Mě sundali hnedka. Já nevím, já hele, hra se mi restartovat nechci, ale nefungují mi zvuky. A jedno. Jo, dobrý, už můžu dávat. Ufor. Možná si to vynahradil tím, že jsi umřel. Jo no. Hele, počkej. Já jsem tam naházal nějaký mrtvý civily, tady jsou, když tak, tady. Mhm. O, má raketa, mě tady ten na střeše. Kde jsou tamhle? Jsou. Nech dávaj bacha. Get ready. Oni jedou k té zábraně. No, koní, co tady máme. Já spustím po nich palbu, vole, rovnou. Počkej, ne, nech to, až půjdu kolem toho IDčka. Jako oni taky nečekají, že dostanou kontakt, tak spí. Aha. To seš ty na ně, kdo na ně kouká? Jo, já jenom koukám. Tak on, jo, radši nestříhej. Já počkám, až pojedu okolo ty benzínky. Mám do sebe nárazy. No. No, teďka už začali střílet. Našel jsem mi pár ran do toho, do auta. No ty jsi pěkně schovaný, to ti mi na tebe nevidí. Já, došli mi. Mám ti doplnit? Ne, mám ještě 3 zásobníky. Tady ještě je. Prdele zase. Chce stáhnu? Tak nestáhnu. Tak ty mi poslali. Tak ty mi poslali jednu krásnou. Ještě tam je jeden. Mhm. Toho se vem, když tak ty. No, autíčko trošku po... Tyva, autíčko ani nic. Tak on to má nějaký pancíř. No právě.
Já se restartnuju hlu. Já neslyším zvuky. Oni nějak postarám. Huberta Číka. Zpátky, hoši. Datel, tady je HQ, příjem. HQ, zadatel, příjem. Datel, tady HQ, status, příjem. Dobrý, jsem zpátky ve hře, slyším to zvuky. Hejšku zadatel, jsme na začátku města Nuru, máme jednoho muže dole a zajistíme naši oblast a budeme pokračovat dál v čištění. Příjem. Hejšku rozumí, out. Voda. Počkej, já pošlu jedno auto pryč. Já tady mám auto, nebo mě na ně nevidí, naházím do něj nějaký ty a pošlu ho pryč. Jo. To je retardovaný.
Počkej, oni je fakt viděj. Co? Kdo koho vidí? Oni, ten člověk... Nebo to fakt... Jak si tam dali 7, 6, 7, 2, takže? Nevím, co to je. Proč jsi tam zobral ten... Land Rover? Jo, z vesnice. Zde rozhodně to IDčko spali. Jo, viděj to IDčko. Ještě pod nemo uprostřed cesty. Spalíš ho? Ne. Nešel tam ne. Hodím ne ta granat, tete. On tam může střelit, že jo, ale... Mám ho řídit? Počkej. Co když to odbouchnej tu budovu? Počkej. Prý jakmile dostane hlavu, tak pro ně nikdo nepoleze. Posílám ostřelovače. Haló. Je, kurva. Ne. Ne. Au. Můžeme pálit do piče někdo s kopcou. Jak si to užívají? Piče pomoc. Ty, co chceš? Kde jsi? Kde je? Tam, nebezpečí. Jedu se za hlavu. Bacha, v tom lese na south je sniper. I to má raz, do torza. Salt, sniper. To myslíš, že odpalíš to IDčku. Na saltu sniper, bacha. Já hledám někoho, kdo je víc precious. Je zatím zůstanete. Byl bych vás, ale byste utekli, bychom nešli. Kalaš se prý respawnuje, že se směl. Já někoho jsem dal. Brve, Kalaš se respawnuje. Pak někoho jsem dal? Já nevím. Asi jsem někoho do torza, zbyt, myslím, že Kalaš nebo Majka si trefil do torza. Typuju jo. West, Southwest. Váče se? Jo, Majka si sundal, komplet. Není mrtvej, ale prostě je dole, leží. Já ho natáhnu do přízemí. Kde je ten sniper? Je nahoře, se ho dole. Ty ho sundali. Jako, hele, on vykouk z okna, říkám, já mu to střejím pod to okna, aby zeles, ne, já to trefil do toho okna, do hlavy. Nebo kam jsem ho trefil. A počkej. Koukej, vidíš, jaký jsem u toho okna? Tady to. Jo, tady do toho. Tady takhle a on... Trošku lepící pásky, jo, říkáš. Jasně. Jako bylo to funny, no. Takže si jíš tak na remote to protivili a fajmuli. Ty jsi s ním už mluvil? Ne, nemluvil. Pustika se. Takový nenápadný, aby... Tady jde opr...
Amerikána. A Bibi. Já jim zkradu vozidlo. Příběh, jak Habe bych chtěl ukázat americké auto. No to zase se jímulo, Majka. Majko nám pokurvil auto. Jako, jo, furt. Majko má velkou prdel a auto udělal co salta, takže. Děkuju. Já stejně nejde zvednout, vole. Tiši. Jsem se chystal dát nějakou animaci tomu civilu a najednou auto. No. Náhodou se do něho teďka natuslo 21 ml, ale... Ej, tak dávaj furt CPR, dokud se nenaběhne. Kulovečíci jsou vždycky nejhorší. Když si vezmeš střech. Nejlepší jsou chlapci s Mozinem. A, jsi takovej poloviční týpek s Mozinem. Já mu dám pistoli. O pistoli. Ne, ten byl v pohodě, já jsem mu ji řekl, že tam seš. No. Ten s ním normálně spolupracuje, já jsem řekl, že tam mám rodinu v tom městě. Něco Kalaši? Jo. Co? Něco vidíš, někoho. Nope. Bude Majko, nasrat. Jsi se riskoval. Jsem to zahrál jako, že jedu za rodinu. Možná to bude, nemyslím. A Breva jsem v podstatě zachránil, jo. On tam je ten druhej z toho. Kde? Počkej, kde? Já zkusím. Počkej, to byl on. Ten s tím AKáčkem. To jsem slu... Udali. Od tebe. Chceš ty? Sakra. To bude víc než 400 možná je. Musíme najít. No a teďka se přesouvají, nechaj bejt, jenom si ho snabíš. Bude pozor. No jasný.
jako jedný ty budovy, kdyby tam teďka přiletělo tyhle H-čková raketa do nich. Okay, já mám možná raketomečíka, který na ně vidí. Asi ne, no. Co se děje? Co střílel jsi? Ne, oni odpadli. Majka je úplně mrtvý. Majka portu. Taky, že jo. Já bych tam poslal hlídku, co se děje. Třeba, počkej. Jakože z tady to vyběhnou dva lidi. Seek and destroy. Full a dáme jedna. No, takhle. Když tak jakýkoliv nový jajíčka, který spawneš, tak na ně neplatí to. Víš co, to jak jsem dával ten. Jo. Skilly, no. Počkej, nebo nemám znova osedlat ten kulomet? Nebo to necháme, jakože je zničený. A ještě jen. Na tu budovu vidíš. Budovu, já vidím to jejich auto. Ve dvě budovy. No. Střelím schválně do toho jejich auta. Ne, ale oni už mají sniperu docela po krk, když to jak poslouchám. A teďka jim tam jde kontakt, tak už. Brev to tam posabí a pak ještě šije do mrtvol. Ten, Majko. Co stříš ty? Vidím mě. Kde sakra Kalaš sebral tuhle zbraň? No dobrý, já myslím, že by už jako mohli je pokročit, ale... Víš co, já popravím jednoho civila. Za to. Počkej, na to máme kulomet. Nevím, proč mám nějak nefunguje jako remontování, musím chvíli počkat vždycky. Mám to. OK. To bylo trošku drastický. A jaké opřany o tu.
jako mohl dopad hůř. Co takhle tu Nokii využít? Já? Co takhle využít Nokii? Jako využít? Dám do baráku výbušninu. Yeah. Já už to dělám. Do ty benzínky. Dám ji do baráku. Ale nějaká by to nezranilo. Já to udělám, když tomu půjdu. Mi dáváš? Jaký dej do toho? Až bylo poblíž. Vajko je nalevo. Kalaš. Je taky. Já s ním. Petan je blíž. Kdo si je telefon? Až do toho pušťa. Já když tak mě minul hračku zapal, jo? Jo. Já to na mrtvýho civila. Dej ho tam rychle. Vidím snipera na věži. Jeli, týmu tady poukne ajíčko a půjku na to spadne chlapek. Co dělat? What the fuck? Uvidí vidět toho píčka. Vidí na věži toho čuráka. Tak já už je nechám jako. Já jsem... Poklova IDčko a spadnu ten. Jako řekl nevím, že tomu se prostě nedalo věřit. Řekl že se odpál sám. Ještě vedle ní položím radši zbraň. Michael, čekněte dole ten barák, myslíte, jak si myslíš, ty dole baráky dva. No, když tě... Ten vysoký a malej, no. Dej tam granát k němu, tomu mrtvým, je na ulici. To ne, já bych ale už nechal, ono vypadá, že jsou hodně už vytriggerovaný. Jo. By možná bylo lepší jít trochu víc přes sever. Nic. To právě taky napadlo, teď jít na bravo a stáhnout se zpátky na C. Jo, to by mohlo být dobrý, tam jo, jsou právě na sever ty baráky. Lů. Další máš na Ford 82. A když tak si někoho vem a buďte nějakou jinou barvou, teďka se budeme mluvat na té 82. Dobré, Majko. Jo. Jděte spolu. Kam na ten North mám jít? Tady tak počkejte dole na východě, jak je ten barák, tak se k němu přesuňte. Pokrajte nás, my se dostaneme na North dolů, k té vesnici. A pak půjdete vy, jo? Ty, breve, jo? Uh-huh. Rozumíme si? Jo. Vy nás pokrajou a přeběhneme na bravo. No. Tak přebíhejte. Dolů. Běžím.
Co kdybych tam teďka poslal civila, jakože utek? Odkud? Ale... No, z toho jako přímo, že z toho utek a teďka jim řekne informace, jako kolik jich tam je a tak. Mhm. Jsou tam tři. Takhle ho tam prostě pošlu. Tři. Čtyři. Pět, šest, sedm, osm, devět. Ne. Osm. Osm. Cože zabili? Cibila. Počím sakra střílet. Oni vidějí ten outpost. Jaký zas? Ten, co je nahoře, bych řekl. Na té cestě. Ale pan stříl Majko. Počkej. Na to nevidím. Ani hovno. Tak toho... Jo, až takhle, jo. To trošku jako to. Mm-hmm. Já nepotřebuji, aby to celý jako poslali hnedka na začátku. Já pošlu toho civila, já si za něho zaběhnu. A připadá mi, že už Majko je dost nasraný ještě, aby zabil civila a my jsme mu to potom vyčítali na toho na debriefu. Ne, to ne, to on nemohl vědět. Mohl, běžel proti němu, neměl zbraň a... You know. Dead things. Já zkusím teď. Do toho dodám civila, jakože utek. No tohle bude on. Počkej, kdo? Teďka... Ne, já, ne, ne, nech to. Dej ho pryč. Okay. Já myslím, že bychom byl do tohohle. Cože? Jsem dolů. Hm. A to si musím, to si jim spadnu přímo před tam. No, i když moc ne. Tam není vidět. A brev tam možná půjde. Tak ho nech. Já se na něho připravím. Já ho dám, ať se schovává. Ne, dobrý, já se ho vezmu, když tak. Nebo se ho vám, jestli chci. Ty se ho vem. Já jsem teďka roleplayoval několikrát. Řekni, že jsi útek a nějaký informace, co se tam děje. Ale počkej, já vím, co udělám. Nevybíhej, já ti dám jako, že jsi schovaný. Takhle, nehybej se. Až přijdou, tak ti dodám pryč. Jistý, pojď. A o tom, co jsi řekli, že tam ten civil umřel, tam řekni, že se sám přihlásil pro to. Mhm. Jsi již tak, pojď taky už. Ti dám už pryč. Můžeš pryč. Na zatím klid. Ajajajajajajaj. Nebo už byl mrtvej. Aha, na mě RPGčko, poukej. Dále mě. Dobrý. Ty boj. Ečuj. Tak mu ho zabav a jdem dál. Dobře.
Bíhej. Fotky pořízený do. Hele, kdyby jsme tam toho cibala nedobili, tak mě odstřeli sami. Zeptej si jich na dlouho vonce jako jejich status, když tak. Já to chci slyšet. Tato data, tady HQ, příjem. Datel, tady HQ, do you copy, over. HQ, zde Datel, jenom pípate, příjem. Luf. Jo, dobrý. Datel, tady HQ, příjem. HQ, zde Datel, příjem. Datel, tady HQ, status, příjem. Hečku se Datel, kontrolujeme severní část města Andoru, příjem. Toto tady Hečku, Hečku rozumí, co se vesti, příjem. Hečku se Datel, našli jsme jednoho mrtvého civila, jeden k nám přiběhl, příjem, zajistili jsme. Hečku rozumí, out. Přiběhl, myslíš, že chtěl zachránit svou rodinu a oni ho zajeli a tím mrtvýho myslíš jako zastřelil. Vidíš něco breve? Brev. Co brev? Brev. Epitrig. Možná je to nějak Northwest. Northwest? Oni něco vidějí? Na Northwest to není vůbec nic. Myslím, že Brev už začíná mít trošku PTSD, jak to bylo toho cibla. Jako tady na metry není jako nic vůbec. Okay. Promluvím mu do duše. To je tvé svědomí. Breve, tady tvé svědomí. Ano, mé svědomí. Jsem brát ty drogy, jinak budeš mít PTSD ještě větší. Nebyly drogy, to bylo... Vždyť si to viděl, on měl RPGčko a tahal ho na mě. Tak jsem mu ho vzal. Vesvědomí ví, vesvědomí. Já se loučím. Ne, mé... Co po něj střílí? Vůbec nevím co. Taky nevím. Ale vážně, jako co po něj střílí, kurva. Padesátka po nich ne. Nic po nich. Projde, ne? Tady není nic, co by po nich mohlo vystřelit. Proč losing connection rojde, ne? Že oni se dostali do crossfire. Jo, oni střílejí po sobě! Oni střílejí po sobě! Oni fakt střílejí po sobě! Oni to vědí! Pane bože! To jako vážně? Já až prdel. Na skalách je vonku. Tam je vonku. Pozri jak se skova. Ej, Vojta, jestli mi to řekneš, ty vole. Ne, já jim to neřeknu, neboj se. Bude to možná na záznamu. Užívat ten... Ne. To jsem měl medic. Dobré. Možná to bude na záznamu. Opakujte, prosím. Možná to bude na záznamu. Na minaret, na minaretu nic není. Přepínám.
Rozumím. Oni fakt stříleli po sobě. Jo, bylo to zajímavý. Takhle. Promažeme to, co bylo za nima. Reve, pojď. Takže bych připravil nálož jako hard na Gremze. Okay, to už bych radši nedělal. Jako můžu zase Noki? Můžeš Noki, ale za ně prostě, ne před ně. No, tak to ne, jako já třeba do týho. Co to po nich střílí? Oni střílí po sobě. To jsou... Co tím, že teďka na nás něco pošle, Vojta, vole. Jak pošle? Ničo. No možná na to, že střílíte po svých, jo? Vy jste fakt magoři, vole. Střeháme po stěně. Zase po svých, volové. Není pravda. Ne, vůbec tu trasírku. Jenom je trochu popoháníš, co? Jo, ty si fakt myslíš, že to stále jako... sniper po nich. Střílí po vás dvojko. Pak? Jo. Dvojko, vy po nás střílíte? Ty vole, si děláte prdel. Tohle je skutečná realita, tohle není prdel. Tam bouchí bleskem. Ne, počkej, kde třeba Zeus. Jo? Jako, to není možný, hele, víš co, já jim pošlu dozad někoho. Platíme a svážíme. Jo. Co říkáš na to? Tam si jednoho. Koho? Tady. Jop. Okej, hoď mě. Ne? Máš ho tady toho jednoho. Projde ne, počkej na mě. Ano, hned. Dobrý, no. Kde jsi ty? Ne, jsou na... Jsou týst? Oni jsou za těma stromama. No, oni se přesunuli. Tady jo. Beru auta. Nechceš raketomet? Jo, jdu nikam. Třeba na záda. Nehoďme ho někam sem, s jednou raketou. Skoro tak já nevím, jak to udělat, počkej. Takhle, máš v tom raketu? Jo, máš v tom raketu. Jo. Kde jsou? To už říká nebudu, to je, víš co. Kam odjeli? Kam odjeli. Starčím, hlavně hodím do vestří do toho auta, pokud tam nejsou, jo. Kam? Ah.
Já nevím vůbec kam střílej. Tady teďka vyběhnul levo. Tak na barák. Barák před tebou na istu. Tam jsou. Kalaš pravá. Ajčku. Ty píče CS-ko za sebou a vyučil své znalosti CS-ka. CS-go hrát je lepší. Chodí ze strany. Ze strany na stranu chodil. Ne, ty se slek toho. Ty se slek Majka. Otočil ses na Majka, mezi tím si tebe ještě šéf v čím kaláš a začal po tobě střílet. Celou louskou pruť, jak ve Abo, počkej, má fakt mosina. 360 kůr mospou. Toho hnusnil ještě. Uj. Já musím je nějak zatknout. Já nevím hlavně proč jsou zpátky, jo. Podlaží. Ty počkej, já už vím jak je dostat. A neme je pod ně. Zase Zeus nasral a bude tu po mně střelat s nějakým sniperem. Sice Zeus nasral, bude po mně s nějakým sniperem. Počkej, já dostanu. SVDčko po mně střelat. Vem si AKM-ko. A půjdem jim ze zad. Půjdem jim jako z pravý strany, oni to tam nemají krytý. Já bych se spíš soustřelil tam na ty vepředu, oni už se blížej. Počkej, ta Nokia. Já vím, no. Má tu ajíčku. Jsme pod útokem nějakých menších těch gerill, ale sládáme to v pohodě. Pod útokem. Skôr pod Zeusem. Polo. To jsi otevřel ty? Ne? Je tu někdy pod lovny. Hážu granát. Oni fakt tam byli toho civilistu. Cože? Oni zabili toho civilistu v baráku. Nezabili. Ten granát, vole. Aha, já vím. Chod zatvorit dvěre. Dobrý. Čo tady nějaký Saddam Hussein? To si děláš, prdel. Stůj na zemi. Na zem. Aby nemal... Nemá Eidičko na sebe. Dělej prdel. Aj prdel, ne to. Jo. Dělej srandu. Proč jsi ho zabil? Kalach. Jako koti? Proč jsi ho zabil, Kalach? Protože vole. Proč má kurva... Já to viděl, vole. 249 paru. Kurva. No 249, že? No. Cože? Cože? No co to mimino v té kapse, vole? Počkej, co? No neměl by jméno v kapse, vole. Ne, vůbec. Kde to sejno? Ale mal. Cože? Tak se pozri. Nemůže. Wait. To, ne? Já tady Wait. Já tady dávám claymory. To asi. Máš claymory? Tak, prohlídka, vole. Zeus nenápadný, vole. Pokémon. Tak, pánové. Tady US Army. Kde? Tady pod váma, vole. US Army. A iba jeden? Divné. Jak jste to dostal? Jdeš první. Jo, to jo, 249, ty srando. Ajajaj. Hovno měl. Dosi. Tak, kdo z vás to byl? Majko si vzal, on jí má na zádej, vole. Ty jsi si vzal na záda, vole. Nemám. Máš, vole, máš mozina na zádech a toho. N249. Aha. A ona tam fakt byla, ale. Zastrhol. Jo, vy srandisti. Zatýká se. Za porušení ženevské konvence. Že US Army tu priběhne týpek iba s brokovnicou. A za chvíli už nebudu US Army. Je to Habibi. A nezastavil na povol. Přesně tak. Pičo, co to je, vole? To kurva se spadu, jajka. To kurva je, to jajčko čistí.
Už tam odjel volky. Kluci, máme tu spawnovací jaječka pri nás. Tak kdo to byl? Já jsem to byl. No, tak stůj. Zdýkáme tě, odvážíme si tě na základnu, nazdar. Tako vážně. Tako vážně, nazdar. Já tady riskuju svůj život pro vás. Ano, za porušení ženské konvence my víme, vy děkujeme. Tady, vy tady brečíte. A jak ho odvezete? Majko, sejmi ho. Ne, sejmi ho. Já si chcem pozrát, jak ho odveze. Za chvilku. Za chvilku sem přiletí čopa. Si děláte prdel. Tak já si to pozrem, tu čopu. Projde ne, pošle mi čopu. Vy mě chcete zatknout za to, jo? Za to, že si bráním svůj život. Ano, za porušení ženské konvence a zastřelení neozbrojeného civilistu? Ale ty pouštní opice nemají žádné práva. To jo, teď už mají. Každý má právo. Ne, nemají. Čo ti jeme, že pouštní opice? Vy odstupte. Je mi z vás na blití, je mi z vás na blití, fakt. Za porušení ženské konvence to je mi taky na blití, mám. Je vedle. Plivu na tebe. Čo ti jebe, to je moc toto. Už neopice. A tu jsme na strele, tu ho nemůžete takto držať. Teď už jo. Ale ne. Tady to ještě green zone. Není. Hej, Rojdene, pošleš mi tu Helenu. Kala, to drží jak to, MHDčke je revizor, keď nemáš listov. A ty neuděláš nic, vele? Neudělal nic, nemůžem nic robiť. Kovni se mi na baret. Musíš mu zaplatit pokutu, Jalach. Ne, on je to se bude řešit u válečného soudu. Kalahon je revizor z MHDčky, musí dávat bacha teraz. Víš, si nepredložil. Aha, takže green zone. Můžeš mě aspoň chovat? Ať na mě nelítají zbloudilé kulky? Hned to bude. Když dbáš na ty ženevské konvence. Kalach. Stoj, ty zloděj válečný. Ty chceš, abych ti pomohl, jo? Je pomožný. Kalach. Tak aspoň mám vás. Kala. Střelí na vyšší hodnost, vole, a ještě na neozbrojeného člověka. Help me. Že zbrat dolů. Máme tu problém, se na mě, máme tu problém s generálom. Neotáčí se na mě. Že pomož mi. Hej. Riešime to. Neotáčí se na mě. Pomož mi, Kala. Pomož mi. Nechoď ke mně. Já ho budeš útočit na neozbrojeného člověka. Ani si neozbrojený. A hlavně se přibližuješ ku němu. Hej. Kala, teraz. Tam jsou vajíčka. Tam běhají vajíčka. Oni ho můžu zastřelit. Ale běž. Ježiš, Kalach, ty si... Dávaj s***. Kde je žádný vojenský sud? Válecké opice, či váleš tie púštne opice? Ale... To není fér, trošku. O, to teraz jsme zatknutí všetci. Zatknutí. To je prost. Tak, to by stačilo, pánové. Že pušné opice. No tam střelali pušné opice po nás. Jsme tu zatknutí vlastně my. Šílení zvířat není zločiny. Máte asi dlouhou trpělivost. Ježáp. Přesně tak. Ježáp. Proč to... Za chvilku si pro vás přijede eskorta. Help, Kalach. Jak mám... Já chtěl vám helpnout.
Nevím. No, pojďte nám pomoct, Misty, help me. Ty nic neudělal, ale on jo. On mi pomáhal v trestném činu. On mě nabadal k tomu, abych ti odnesl. Ale já jsem Maldistok v MHDčky. Seš se mnou v tom. Já jsem Maldistok v MHDčky. Já jsem tě odpoutal, vole. Ale já jsem Maldistok v MHDčky a nemůžem ti kalach pomoct. Já si prdel, vole. Tak tobě už nikdy nepomůžu, ty svině. Já ti musím iba zaplatit pokutu. Nevím, co s to kurva děje s mým internetem, ty vole. Je, kalaš běží do ID. Na cestě, kde seš ty? Na cestě. Tak. Budete propuštěn, až se to vyřeší. Nebavím se s tebou. Tak to už je vaše minus. Protože mě eskortujou. Tak vole, tohle fakt nebudu tolerovat, ale. Projde, ne? Rojdene? Je tu Rojdene? Tak.
Vystupujem. Vystupujem, ty. Jak mám vystoupit, když jsem svazal? Až se to vyřeší. To se mnou teďka bude důstojníku. Já nejsem důstojník. Oh shit. Tak, panáčku, co si proved? Co s ženskýma konvencema prý? Jo, takhle. A chvilinku. A moji obranu, byla to jenom... Tak běžte. Já se počkám. Rozumím. V pohodě. Rej si zastřelil nevinného civilistu. Jak to tedy bylo? Nebylo to zdánlivě tak nevinné, jak to vypadalo. Byl samozřejmě neozbrojený, ale pak jsme u něho našli M242. A tu vzal kde? Netuším, pane. Tak to tě potom propouštím. Budeš teleportován naší speciální technologií. Kuju, pane, už se to nikdy nestane. Odchod. Odcházím. Guys. Jste o mě mluvili, jo? Doufám, že jenom v dobrým. Já tam, půjdu tam. Do mě pokraj, já tam skočím. Padina, myslím, že dobře. Už je to v pohodě? To uvidíme. Je tu je jeden, tak to taky zneužiju už. To bylo nějak tak, že v jejich společnosti, jak takhle mají zapnutí internetu nějakou páčku a takhle s tím tam takhle jako čachroval někdo. To je? Myslím, že pondělí.
Co se stalo? Zatímco jsem tady jako... Nevím. Nebyl. Oh. Oh fuck. Ah, to mě jsem dal docela dobře. Já dobře. Pípáš. Data, tady HQ, příjem. HQ, zadatel, příjem. Data, tady HQ, trošku si pohněte, jinak začnou popravovat civilisty, příjem. HQ, zadatel, rozumím, konec. Pošlu jednoho, že se tam jde kouknout. Obchází nás zleva, co? On to přežil. Sam to koupil. A co z toho, ty vole, teďka mi ještě spadla arma. Slide. Ježíš, ty vole, kam se to zase? Ne, nerespawnul se. Vole, Kalaš. Jo, to auto. Dobrý. A co? Peco. Vy všichni. A já jsem měl šeptání, sorry. No co? Aha, dobrý, ty jo, já tě tam viděl ležet. Asi je zabil ten hořící lenďák, oba dva. Hodně na sračku. Až se odpojil, tak nevím. A ty vole, Mistrion vypadá, že je... Mistrion kurva je na sračku. Jestli budeme vásat. Ne. Protáhnu sem ke krytu. Nebudem jistý. Tam tě k ženě. Data, tady HQ, nepotřebujete nějaké mediky, příjem? Nějak příhodné. Hm? Ani nevím, co se tam děje, ale předpokládám, že jsou všichni dole. HQ, zadatel, bylo by to dobrý, ale zase mi to přišlo blbý volat medevak nebo něco, my jsme v přátelské zóně. HQ, rozumí. Zbyli jenom to Mysterium, Pecan a Rojden. Jo, Rojden.
Teda, Pet Sam Brever Mysterion. BMCčka, ne? Kam odešel Kalaš? Nejspíš někde už na to uvolený. A nikdo neukradne. No tak jo, když myslíš. Tak když se na to teďka nekrešne. Pečko, Pečko, Zeratel. Přijem. Dato, tady HQ, příjem. HQ, můžete nám sem poslat nějaký medevak nebo mediky na zvednutí místeho, příjem. HQ rozumí, příjem, za chvíli tam budou, příjem. Proč jsem pak řekl příjem? To ani jo neví. Dobrý, notebook sebrali. Já pošlu mediky v Hammeru. Co to bylo Mysteriona? To zabil ten landák hořící. Vážně? Jo. Kde jsou tam ty dva? Tam ty nevím kam zmizeli. Teď toho potřebuji jako dát toho medika. Jestli máš nějaký medický kit, tak ho nahoď na něj, tady na toho. Ok. Je to medik. Tohle? No, a tady to je medický vozidlo teďka. No, já potřebuji nějak, aby byl vybavený. Dobrý, já jsem vybavený, když tak. Je to teda už ten? Je to... Co? Jo, je to medic. Dobrý. Mysterio nebolí. Podřídím.
Jak to je vysednout? Tamhle si. No nazdar, to mi tady tví kolegové připravili překvapeníčko. Right arm. Tam turniket na to. To je vtipný tady to. Bacha na sebe, jinak tady běhá jako po balkoně jeden ten, jo. Tam ti tuniky na všechny končetiny, protože vidět, že jsi na sračky. Obvazovat. Jiram fieldr zim kamaráde. Já tam hodně špatně. Mysterion. Jo, je docela hodně. Vykrvácel co pomalu. Ty vole, ten račku chud. Ten to má, ty vole. Budu obazovat ještě týden. Ale bude to stát za to. No ty vole. Do té doby vykrvácí. Dvacet až 50 zraní. Co to bylo? To bolí. Flash. Co tam uděl? Oni hodí mě bolí, mě flash. To bolí.
Nenasr. Still. Rojdené. Roleplayu. Jo. Konečně. Jednu část mist už spravenou. Mě tam nechali. Páni Amerikáni. Volá tě Ejčku. Cože? Ejčku ti volá, teda Datel. Jo. Vem to na chvíli za mě. To obvazování. Ejčku, Ejčku, Datel, příjem. Zadatel tady HQ, příjem. HQ zadatel, jak vypadá s těma zdravotníkama, příjem. Zadatel tady HQ, zdravotník už je na místě, příjem. Ušetřuje mi Sterena. On nevylečí, ať se respawne, jakože jsme ho už zvedli. Misty, jestli mě teďka slyší. Respawni se. Respawn. Ne, usmažu tělo. To nebo KIA. No, jako jsme ho zvedli, víš co? Jo. Pojďme, my jsme schopní. Hmm.
Kdo potřebuje medika? Dobrý. Hej hoši. Myslíš, žiješ? Mě se ho teďka zastřeli. Až tam čistý asi. Bre, bre. Medik. Jo, ahoj. Zdíš úplně stejně jako naše HQ. Já vím, jsme si podobný. Medik! Jo! Upo jo. Můžeš to dát přes modul, no, pojď. Paráku. To máš rychlej, tak to budeš dělat hodiny. Máš docela jsem dobrý, máš to v pohodě, kam. Dám ti med, trošku tě ještě zavážu. A dám ti medkit. Můžeš chodit, nemůžeš. Ne, pajdám. To ty jako takhle může postavit. Musíš jít ven na ulici, aby si šel na zahradu, tyjo. Jenom islánská kultura. Nechodí oknem. Jo no. Má pravdu tvůj kamen. Tak jsem zase ztratil zbraň. Mají však AKčka naproti, jak se... Nemáš mít a pak se vypsat. Medkit. Dávám ti medkit, kamaráde. Jdu, nespěchej, času dost. Sim? Už? Bylo rychlý. Ještě ne. Příběh místí kouk se na mě. Anka. A chvilku to bude. Slyšel jsi to. Je lepší věc. Jsi tady autem nebo se si něco hnul? Hotovo, jsem tu autem. Můžeš chodit? Jo. Tady v baráku, přes cestu jsou civilisti 3. Jo. Máme odvíst? Jo, pozitivní. Počkej, tvůj autopiloti přijede autem. Jo. Mhm. Když tak pomož s ním. Jedna prostě dej dovnitř jako sensusa. Teďka tu tělám. Mať to jako nezdržujeme, prostě odjedem. Už to je. Jo? Jo. Já odjedu ještě pro ty druhý civily. Pro jaký? Kde jsou? Volá ti HQ, teda datel, tak. Já ti tam. Dobře, běž blumit. Datel, tady HQ, příjem. HQ zde datel. Podle informací, co jsme našli, tak údolím, poblíž Nagaru by se měly pohybovat nepřátelské jednotky, jak si osádka v Nagoru dá pozor. Dám marker do mapy. Ičku rozumí. Update. Máme zajištěnou leteckou podporu. Chcete ji využít? Příjem. Ačku zeratel, nevíme, pojď se tím žádný těžký kontakty při sobě nemáme. Příjem, zároveň žádám o další rozkazy. Actual rozumí, jsou v tom i zahrnuty drony, příjem. V letecké podpoře. Že byste mohli využít i dron, podporu dronu, příjem.
tam být to IDčko. OK, beru to. Nechtěj? Má, dron prej nechtěj. OK, já tady s tím připravím do tohohle koryta nějaký typ. Hele, ten, necháme ten Muladus bejt, nebo ho tam taky jenom pošlem? No, oni říkali, že v Muladustu, nebo kde to říkali? Nevím, já jsem zrovna jako remoutoval. Dingo tady, Axel, říkali jste mu Ladost předtím, příjem. Ještěkuju zadatel, Nagaru. Jedná se o města Nagaru a údolí přilehny. Marker zlo, příjem. Axel rozumí, out. Nagaru a přilehlé území k tomu. No tak jo, to je to Naigul Valley. Přesto mám jako nápad. Tam se mi napsal do toho, že přes tohle jako to zautočí na to město. OK. Tak ono to je takový hezký údolíčko, tak proč to nevyužít? OK. Počkej, já naházím nějaký jako slepice a takové věci do toho města. Ať to žije. Tak můžeš využít ty... z toho Muladostu nebo. Tak tam, já tam nechám to Ečko, odvezu toho velikýho. OK. Taky odvez je, prostě evakuuj. Necháme je tady a budeme odvážet s nima, že se nejdřív nahlásili tady tomu velicímu. Jo. No je tam už nech naházený. Tak to už necháme? Nech je tam naházený už v tom hotelu a potom rychle s nima zdrhni. To prostě nech je odvést. Aha. Jo. On ještě má svou... I když má spoutaný ruce, tak může řídit. No. Když do toho hodíš. A někdo krvácí tam. Not my problem. Ne, tam je ten náš. Tam je. Kvěčku zdradatel, ale kyso další úplně příjem. Muladost, asi. Muladost, jo. Řekni, že to tam už ale stabilizovali naše jednotky trošku. Data tady... Axel, jeďte dále do Muladostu, stabilizuje to tam naše jednotky trošku, zkuste tam zajistit bezpečí, příjem. Ječku zadatel, rozumíme zajistit Muladost. Konec. Axel rozumí, out. Tak a pošli ty Urely do háje. Sem. Amo? Počkej, já bych tam nejdřív tam hodíme nějaký ty Amerikáno. Jak Amerika? Amerikáno. Co myslíš? Nějaký ty amíky. Jo. Ty vole, jsi si ho fakt všiml. Mám dát Woodland nebo ty? Desert. A... asi Marines, ne co? A Marines. O, tam ty z té vesnice jaký odvez. Tam máš naspawnovaný. OK, mám to.
Ty to máš připravený v tom Gospande, jak ty taky, když tak. Dám jako, že už se po sobě stříle, aby to bylo slyšet a víš co. Pečt. No přesně to jsem... No ne, ať to jako to, že už to prozkoumávali, víš co. Jo. Protože řekli jsme, že tady jsou, tak asi stejné lehnou na zem a nebudou tady čekat. Nějak kus. To je trošku víc. Mrtěl za toho vojáka, který měl kůlmy. A tady to už tam nech. Co? Tady to už tam nech. Jakože tady ty se brání. Sniper, jo. To byli. Mhm. To nechci. No, takhle tam necháme ty jednotky, jakože to trošku zhejstili. A potom přijedou tamci z toho kopce, to. Počkej, dáme sem ještě jednu to nepřátelské vozidlo, jakože už jednu dostali. Já se jim koupím mezi tím. Co to tady z toho, že něco kouří? Co to je za retardy? Asi lidi moc rozumí kouří na tý benzínce. Tak po třetí. Čiš ty vole. Co dělaj? Kouří na benzínce, já nevím. To není moc zdravý. Já chtěl dotankovat. No, odvez ty. Odvez ty civilisty. Na tu základnu. Moc myslíš, že se snažím. Dobrý, já je odvezu. Jen to dám příkazem. Poslal jsem ekran na základnu. No a to Gospandy? Jo. Kým budeš dělat? Tam asi to jako nechám, jako že je brání a budu ještě je přesouvat. Okej. Okay. Nebo jako co s tím budem dělat? Je to ID. Kopečvandy.
Ty nemáš to ID-čko vlastně. Jo, tady. Řekni jim se zvysáčku, že potkali jedno ID-čko na cestě. Pojď jako projížděli. Mickey? Kam teďka odletěl tady ten? Co? Kam tady ty letěj? Kdo letěj? Tady prostě civil a nějaký voják letí. Kde? Tady. Kde tady? Tady u mě. Kde ty jsi? Co to kurva dělaj? Boom a je mrtvej. Co? What? Počkej, ten civil přežil? On přežil. Akorát má nohy na sračky. Co to? Fakt, kde to skončili? Oni vyskočili až ze základu. Aha, tak nic. Jen jdu nahlásit to IDčko. A ještě někdo opravuje auto, že ani neskontrolovali kdo, pojď se bojí. Něco takovýho. Dato, tady HQ, příjem. HQ, zadatel, příjem. HQ, Dato, tady HQ, dajte si bacha. Civilisti prej potkali na cestě jedno IDčko, nevíme kde přesně, příjem. HQ, zadatel, ID na cestě, příjem. Ano, HQ. Ano, HQ rozumí. Out. Neptal se náhodou na otázku? Ne. Já nevím. Oni do nic prostě nechtí, proč? Aha, oni mají kola. Pojedou? Tak se na to dokončí. Hodně už. Můžeme až do 10 v pohodě. A pokud budou chtít, počkej, já jdu zařídit to Mikio. Už se blíže k tomu IDčku. Rydene, jsi tu? Já jsem portoval Mikio. Jo. Už je u nich v autě. Mhm. Tak pojedu okolo toho auta. No něco udělá. Oni projeli! Hledaj čo IDčko. To je vidět ještě hůř. Počkej, já si nevím. Jak je stresa? Ne, ty to nevybuchuj.
Co má, jestli to bouchne? To nebouchne. To není bez, to je bez toho. A všimli si ho. Všimli si ho. A to je large, to vybouchne teďka, jestli to vybouchneš. Nebo někde dál. Nebo co nech bejt. Až pojedu zpátky. A když tak jsem tady nějakýho toho velitele a řekni jim, co je. Kde je velící? Tady je nějaký. Teď to trošku krepe. Ace medical. Full heal. Já ho vylečil, já ho dobrý. Vylečil. Tak mě zastřel. Jo. Během toho. Tak řekni kdy. Turi, nebo Bovaruva, Bavuro. Kde ty? Turi, nebo? A nebo tam Turi. To je v Mladostu. Vítejte. Aha, já ti říkal, že jsme ve špatný zemi, že ten písek je jiný. A vítejte. Počkej, ten Rus je hned vedle, tyjo, poptáme se tam. A to je tam? Akorát řekni. Renulus, či Renulus je na východ. Jo. Jinak, hoši, tamhle by někdo měl být sniper. A tamhle od někud by měly přijet jednotky, tak nevím jako. Přátelský nebo naše? Nepřátelský samozřejmě. A nevím. Oh. Nepřátelský. Běž kousek doleva. A sniper tady někde v té jako vesnici ještě? Jo, tady někde na některý z těch budov. Hmm, to je dobře, že jim takhle stojíme v otevřeným prostoru. No. Teď. Je nás hodně, jak se může vybrat, víš co? A už, já jdem, už ho vidím. Tady si jdem posvačit. Jsem se netrefil, kurva. Nebyl. No, hodně štěstí. Jsem retard. Nám o to odletěl někam do prdela. Jako docela salkli. Ups. Řekni, když tak nějaký ten, jaký těch 5 minut všechny jel útok, tak asi připravil něco velkého. Já jim kopu studnu, víš. Jinak jako posledních 5 minut tady nic nepřijel, tak doufám, si myslím jako, že čekáme něco velkého od nich. Okay, tak musím podívat na toho snipera. OK, díky. Právě když tak někde tu krabičku spolu a pak nás zatáhne. Až půl nahoru a tam pošlu auto. Okay. Nebo 2, nebo 3, nebo 4, nebo 5. Všechny najednou. Není jenom mám zásobníky. Ona má, že jo, ona má věci. To vám víte tam. Oni to převrátili. Počkej. To uděláme, že zavolali na telefon. A padnul nám baráček. Spadnul nám baráček. Když tak vytáhnem. Prvé viděl, že to řeklo.
Kde mají to auto? Nahoře. A tady ho schovali. Schválně, neschválně. Okej, tak já vyšlu ty auta. Já už je vysílám. To dohromady je asi 8 jenom lidí, tak... No tak ne, 8, asi 12. Jednu zastřel. Tam je nějaký, aha, tam je. Tak to sední zastřelce, jinak je rozstřílej. Co? Jinak je rozstřílej, sední si zastřelce. Ono můžeš ti řídit, když se nestřelcuj. Co to auto kurva dělá? Já se sám nastřelil. Jo, střelej ty tyhle. Oh fuck. Ty mě dostal. Okay. Myslíš, že je dobrý? To je ten žlutý smoke? Já nevím, ale nevím ani co dělá tady to auto. Jako vážně. Já to budu řídit. Já jim řeknu, že by to měl být. No to zase nemá. Dej tomu kolo. To počkej, naběhneme jim. Do jednoho opu. Allahu Akbar! Dobre, jdete. Pojďte. Druhá leva. Ještě, jde. Mě jsem dali pistolkama. Nie, vzniš do auto. To tamhle je trak. What the fuck? Víš? Vůbec nevím. Vypadá to, že tady ty dva? Tak dám, jdem je za... Budou na vlastní smrt našema rukama. Dobrý. Jeden mrtvej. Dostal. To jsou takový rány, to bolí. Jeden je na
Tak nějak to vypadá, když nenastavíš pátka a pak tady zeusuješ. Ty jsi dostal rány. Ty zeusuješ teďka? Teda remote, sorry. Ano. Kde jsou všichni? Záda, no, zádu jdi. Spíš ta, jakoby, no, ti stěny, které směřuješ, tak tam jsou. Pravo budeš mi mikrý. Máš smoke? Prej, minus, southeast. Uděláme bubu s minometama. To, ač ne, to budou všichni mrtví. Nebo fair support, no takhle, air support. Řekni, že se to, Že? Že se amici stahujou. Kam, přesně? Zpátky. Zpátky na základnu, jo. Mhm. Že vypadá, že tady máte. Datel, tady Axel, příjem. Hečku, zdratel, příjem. Na to tady HQ, Američané se stahují, opakují, Američané se stahují, příjem, stáhněte se taky. HQ zdratel, Američané se stahují a my s nimi příjem. Ano, HQ out. Řekl jsem jim, ať to, ať ustoupí taky. Mám jim tam poslat ten, Gunneron? Já se snažím na ně poslat ty auta, ale oni jsou úplně retardovaný. Voda. Koukni jo, kliknu, ať jedou. Jestli teďka pojedou, tak mě... Vlastně, že teďka pojedou. Teď jo. To je dostihnu. Já už se stavu. Právě jeden vykrvácel. Nevadí. Mám najít na to IDčko? Co? Mám najít na to IDčko? Je to jedno, klidně. Já na něj najedu. Ať si nemusím tyhle jezdit až na zpátek. Skvělně si teďka uvidí, že má to normální vestu. Když tak mi řekni, kde je to IDčko. Na pravý straně. Když pojedeš zpátky, tak na levý. Za jak daleko asi tak? Já ti to řeknu. Takhle. No, teďka uděláme velký finále a to 155. Hečku, zadatel, příjem. Toto tady HQ, příjem. Hečku, zadatel, stahujeme se na základnu, příjem. Hečku, rozumí, příjem. To byla 155.
Aha, oni jedou až takhle na základnu. Hm? Co pro ně vymyslíš? Je tam pošlová desítku. Kam? Na to, tam mu let dostal. Máme tuto Tiga osmičky. Ti postechnu. What the fuck? Co to je? Co? Ty a desítky vypadl ejection seat. A drandí si to po kopci. Na fucka se přesunu na základnu. Já vůbec nevím, co se teďka děje. Je dezorientovaný. Už to ukončíš? Jo, asi jo. Jak se to ukončuje? Tak počkej. No, já to ukončím. Mm-hmm. Jak se to ukončuje jenom? Scenario flow. Počkej. No, hej! Jihnu to. No, on tak nestihnu. Z toho se na chvíli stal bullshit. Hmm. Tak jdeme za nima. Co, nějaký rychlý debrief? Tak říkejte, byla to moje první Zeus mise. Jo, asi dobrý, nevím, že to byla, ta druhá půlka mě bavila víc jak ta první. A i ta vesnice mi přišla taková lepší. Jo? Hej. Jsem rád. Mně se hodně líbil ten nur, to druhý, ten Bulados, mi přišlo takový protahování, aby jsme opravdu dokončili to, co bylo na začátku řečeno. Ok. No, další. No tak to bychom měli, dobrou noc všem spolek a ráno se uvidíme znova.